Ahoj, děti! Podíváme se na dělení dvěma, strana 8, cvičení 1. Přečteme si zadání. Doplňte tabulku. Nejdříve si tabulku pěkně prohlédnu. Co vidím? První řádek n a různá čísla, která budu za n dosazovat do druhého řádku. n děleno dvěma. Budu zjišťovat číslo, které je dvakrát menší než n. Třetí řádek. N-2. Aha, tady budu zjišťovat číslo, které je o dvě menší než n. Tak zkusíme první řádek, tam co je ten příklad. N děleno dvěma. 16 děleno dvěma. 8. 6 děleno dvěma. 3. 18 děleno dvěma. 9. A můžete pokračovat celém řádku tohoto příkladu. Poslední řádek n minus 2, takže zase za n dosazuji postupně. 16 minus 2, 14, rovná se 14. 6 minus 2 rovná se 4. 18 minus 2 rovná se 16. A tímto způsobem budete pokračovat. Až do konce tohoto řádku. Kdo si to chce stížit, tak může postupovat ne po řádcích, ale po sloupečcích. Čili 8 děleno dvěma rovná se 4, 8 minus 2 rovná se 6. Sloupeček 20. 20 děleno dvěma rovná se 10, 20 minus 2 rovná se 18. To by jako ukázka stačilo. Takže se ptám, rozumíte, co budete počítat a kam to budete psát? Ano? Máte dvě možnosti postupovat. Pořádcích a nebo po sloupečkách. Tak se můžete dát do práce.